Takže doufám, že všichni připraveni. Večer tak budeme zkoušet reaktor. Někdo snad něco proti? Soudruhu, Tetlo, já se hrozně omlouvám, ale podle mě to není bezpečný, máme hrozně nízký výkon reaktoru. Můžete to tady prosím potvrdit, že mi to podepíšete, ať můžeme pokračovat bezpečně? Myslíte si, že tady jste od toho jste mě ponaučoval? Ne. Tak si to seberte a běžte do někam. Takže jestli někdo bude mít zase nějaký takovýhle keci, tak už zařídím, že už vás fakt nikde nevezmu. Běžte někdo zkontrolovat reaktor. Třeba ty tady nic neděláš, vypadni. Výkon reaktoru dostává, můžu to rychle zastavit. Co se neprvohá udělat? Okamžitě to vypněte! Valery Legasov, Kurčatův institut. Černobylská jaderná elektrárna. Incident? Da. Můžete se mnou počítat. Můžete se posadit. Vyskytl se nám menší problém. 26. dubna v 1 hodinu ráno vybuchla chladící nádrž Černobylské jaderné elektrárny. Zatím o tomto nemáme moc informací. Víme aspoň hodnoty radiace? Ano, známe. Mí muži na místě měřili 3,5 rentgenů, což je tak ekvivalent rentgenu plic, takže si nemyslím, že se máme čeho obávat. Musím tady ale pana soudra opravit, protože v papírech, které jsme obdrželi, se píše o grafitu a ten se nachází na jednom jediném místě. A to uvnitř reaktoru. Víte, co to znamená? Aha. To by znamenalo, že vybuchl reaktor a ne chladící nádrže a kvůli množství grafitu bude radiace mnohonásobně větší. No, naše nejlepší možnost v tuto chvíli bude někoho k elektrárně přímo poslat. Soudruhu Štěrbino, vy tuto kontrolu povedete. A soudruhu Legasové, vy jako jeho odborný poradce byste tam měl být také. Hlavně, ať se o tomhle nikdo nedozví. Konec jednání. Je to horší, než jsem si myslel. Co s tím máš plánu dělat? Budeme se reaktoru hlásit. Tunu písku boru určitě, ale bacha na helikoptéry. Nesmí letět přímo nad reaktorem. Budeme se spolehat na vítr. Budeme muset. Jak jsme na tom s evakuací? Prý je v plánu evakuace Pripyatu. No to je málo, to bude stačit.
Začněte s likvidací. Rozumím. Přivolujte likvidátory. Priveď, tamto oblast potřebujeme vyčistit. Borisy, oba dva moc dobře víme, že jsem sovětský svaz nic neudělá. A lidi se musí dozvědět pravdu, tak jinak to nejde. Ale nevím kdy. Za několik měsíců mám konference ve Vídni, ale tam nebudu nic moc říkat, tam budu mít scénář. Až budou soudit ty hlavní inženýry, tak tam mám šanci něco říct, tam to musíme zkusit. Dobrý den, tak zprvu bych vám měl vysvětlit, jak vlastně ten jaderný reaktor funguje. Je to jednoduchý, funguje to v podstatě jako pární stroj. Jaderná reakce ohřívá vodu, ta se mění na páru, pára roztáčí turbínu a ta roztáčí generátor a tím vzniká elektřina. Ta pára pak se ochladí a zase jde zpátky do reaktoru a tady to se neustále opakuje. Sovětský svaz využívá reaktory typu RBMK-1000. Tyto reaktory využívají regulační tyče vyrobené z boru, ale špice z grafitu. Proč? Protože to je efektivnější a levnější. Grafit však tuto jadernou reakci zrychluje, což je hlavní problém všech reaktorů v Sovětském svazu. Je to hlavní problém a hlavně kritický problém. Test měl v tu noc probíhat za výkonu 700 MW. Ten ale probíhal za pouhých 200 MW. Inženýři se snažili zvýšit reaktor vysunutím kontrolních tyčí. Tím ale způsobili nekontrolovatelnou řetězovou reakci. Inženýři byli proto nuceni zmáčknout tlačítko AZ5, což nouzově odstaví reaktor. A to způsobilo, že regulační tyče se zasunuly zpátky do reaktoru, ale kvůli chybnému designu reaktoru výkon nepřestával stoupat. A proto v 1 ráno 23 minut a 45 vteřin čtvrtý reaktor vybouchnul.